Jo, já jsem gotový a vítejte do další Request World of Tanks. Tentokrát je to replay s tankem ARV39, jestli se tomu vůbec dá říkat tank. A není to dobrý replay, naprosto není vůbec, ani náhodou. Replay to není dobrý, ale ukazuje to velmi dobře, jaké je ARV39. A já jsem se rozhodl, že vám to ukážu, abych vás případně varoval. ARV39 je rozhodně jeden z aspirantů na nejhorší tank ve hře. Spolu s třeba AMX40 kachnou nebo M3 jílem. AMX40 jsem jezdil, když byla snad se mohla dostat proti týrům 7 nebo dokonce 8. V4 jsem proti ním byl hodně často, prakticky asi jenom jednu hru jsem proti ním nebyl, byl jsem top týr, to jsem měl naprosto nekvímbácký tým, takže na AMX40 máme jenom ty nejhorší vzpomínky. Na M4, M3 jíla, to jsem jezdil celkem nedávno a není vůbec špatné vzpomínky, až tak nemám. To mi přišel celý v pohodě tank. Ne, že by byl nějaký super, ale že by nebyl, a že by byl nějaký strašný se říct, nedá, mě ani až tak nevadil. Každopádně tyto dva tanky jsou tier 4, takže lze přijít rychle. Je to byla šťastná střela, celkem se to letělo kam si chtělo. Ale tento tank je tier 6 a než ho přijdete, budete muset zkoumat spoustu zkušeností, spoustu. Jenom ACML48 stojí 60 000 zkušeností, to je katastrofa. Tady byla dobrá střela na VKčku, jsem nachránil našeho Hellkita. Každopádně prostě jenom to ACML46 stojí 58 000 zkušeností. Jenom to. Plus máte ještě 20 000 za top dělo, které na tomto tanku stejně využívat nemůžete. Pak máte 4000 za palsy, bez nich nemůžete namontovat vůbec nic, ani dalekohled, ani předchozí dělo z tanku, takže pokud chcete to vůbec hrát, tak musíte použít 4000 volných expů. Pak ještě něco, já myslím, že motor, teď mi SU100 říká, ať nekempuju. Kdybyste radši řekl to jako Panzer 4 a VK31P, byl by to možná lepší, protože já jsem Arl a to ať dělá cokoliv, tak je to pokaždé špatně. A řekněme si, kde je třeba problém toho Arl, proč mi to tak vadí, jo? Tak jedním z problémů je ten, že třeba nejde použít top dělo. Top dělo zní dobře, jo. Top dělo má, je 90 mm, má 220 mm penetrace, 240 damage a 0,34 přesnost, což zní fantasticky, ale není to takové, protože to zaměřuje, za prvý to dlouho palí, za druhý to zaměřuje 3 sekundy, až se kouknete na ten bodmír dělo, jak je maličkej, tak vám musí být jasné, že to dělo prostě je nepoužitelné. Takže používám 105 se 35C a teď víte fail toho děla, prostě je úplně přes celou tu a nezabije ho to. A to není první fail, který to bude. Teď už naštěstí ano. Tady je prostě další věc, jo. Ta věžička. Jo, já vůbec na ní nemůžu střílet. Vůbec na ní nemůžu střílet. On si mě pálí, pohodí do té věžičky, jo. To je naprostá katastrofa, jo. To ne, že by to bylo ani tak výxpl, protože on pancíř ale nemá, ale vás tam můžou pálit, vy jste třeba za schodní za kamen, vůbec na ní nemůžete, oni si do vás v klidu pálí, navíc jste celkem široký. Odměl dělají katastrofální, že byste byli nějaký super rychlý se říct taky nedá, nejste jako pomalý, ale že byste byli rychlý taky ne. To dělo je prakticky stejné, je to mojím o trošku lepší, než má třeba té 150, když tam má třeba pancíř a věž a mnohem víc života, to je úplně co jiného. Tady prostě koliká máte problém něco vůbec udělat, jo. Ty zatím to třeba nevypadá až tak strašně, ale teď to vypadá začíná, tady víte Hellkita, je ode mě 120 metrů, hezky si zaměřím. Podstřelím ho na 120 metrů. Ještě si říkám, no tak to, tak hodně zaměřím to. Teď mě se střelí někde přes celou mapu, samozřejmě to nedingne. Úplně do rohu tady toho, prostě šílený. Harold je prostě naprosto nepoužitelný tank, prostě do jaký situace, abyste se dostali, kde můžete něco dělat, to prakticky neexistuje. To je prostě tady vždycky prostě, když ostřelujete, tak to taky není to nic moc, když jste vepředu, je to strašný, tady se ani neotočíte, nebo to třeba KS100 je rychlejší, něco třeba i dingne, má mnohem dělo, který dá mnohem větší damage, KS100 je mnohem lepší. Ani se mi nechce věřit, že prostě Arl je na stejném týru jako SU100 nebo Hellcat, zvlášť Hellcat, to je prostě Hellcat, to bych klidně posadil o týr výš, jako proti tomuhle, to je fakt rozdíl jak týru. Hellcat je lepší prakticky ve všem. To je až běda, prostě jo.
Rocket má, myslím, že lepší dohled. Tak je to končí. No a teď mě trefil Artina buchý vodka, prostě Artina vás miluje, zabil vás jednu na nohu, jste velký, takže vás snadno trefí, jo. Hellcat má věž, jo, první výhoda. Druhá výhoda, že má dělo, který parádně stačí, dobře míří, je přesný. Petra se stačí, parádní dělo, rychle nabíjí. Tož by není až tak špatný to dělo, to 105 mm na ARLku, ale to dělo by řekl, že na Hellcat to je lepší. Pak Hellcat je asi tak dvakrát tak rychlej. A to jak maximální rychlosti, jak akcelerací. Hellcat není tak velký. Hellcat nemá tady ten weak spot. Hellcat má to pancíř na věži. Prostě Hellcat použijete skoro všude, ať jste tady, nebo na Himmelsdorfu, nebo na stepích, na Malinovce, všude se hodíte prostě. Tady s tím se nehodíte nikam, vůbec nikam. Zahrál jsem teda asi slušnou hru jednu a to bylo myslím na Pušní řece a pak ještě jednu a to jsem neměl ani jedný ani tisíc expů a to bylo prostě maximum, co jsem s tímto tankem udělal. A to je naprosto katastrofální tank a myslím, že by potřeboval nějaký opravdu seriózní buff. Já osobně si myslím, že S35 CAC na 5. týdnu, kdyby měl trošku lepší statistiky dělá, jako má tady ARL-ko, tak je to mnohem lepší tier 6, než je ARL-ko. Tak by se to dalo ostatně vyřešit, že bych ARL-ko mu dal statistiky dělá, jako má S35 CA, snížil mu život a hodil ho na tier 5. A opak udělal S35 CA, pak bychom dostali docela slušný tier 6 a tier 5 na úrovni těch ostatních tanků. Takhle je to naprostá katastrofa prostě. Kdyby měl pancíř, bylo by to něco lepší, kdyby měl odměr děla, kdyby měl velkou rychlost, kdyby měl věž, on nemá nic, nic nemá. Prostě je takový otunkánek a to špatný, ale ani nemá cenu ukazovat výsledky, protože to nemá cenu. Prostě takhle, tady to je prostě ukázka toho, jaký ARL-ko dopravdy. Já jsem si říkal, že vám nebudu ukazovat nějakou zázračnou, šťastnou hru. Když se mi jedinkrát podařilo dostat 900 expů nebo 970, protože tak to většinou není, takhle je to většinou prostě. Někdy jsem to bylo třeba i tak, že jsem rozdal jenom 600 damage, pak jsem umřel, protože prostě to nějak nezvládá tenhle tank nic prostě. Asi ho řídím špatně, ale to prostě není, nejsem jenom já, kdo tady to má takový den názor, vím, že spousta kámošů, co to říká, tak prostě taky má to takový den názor. Spousta lidí se včetně akci dá utratit volný zkušenosti, aby se dostali na CML 46 a já zvažuju si, že to také udělám. To tak je naprosto strašný. Že pokud na něj jdete, tak se hodně dobře psychicky připravte a když ho jezdíte, výrazně doporučuji nějakou uklidňující hudbu. A hrát to na trojnásobky, vždycky na dvojnásobky a snad se někdy dostaneme přes něj na ty výborné, nádherné francouzské TDčka, co jsem po něm, na ně se opravdu těším, ale to je vlastně jediný důvod, proč to hraju. A Roko, protože je to prostě strašný tank. Ale omluvte mě každopádně tady za to, teď se přesunu k veselějším věcem a potom ukážeme si druhý replay, který už samozřejmě nebude v tomto videu až druhém, tak na něj se taky můžete kouknout, ten je o poznání veselější.